So here we are, ready to go racing for one final time this year. Another season of victories, controversies and rivalries lies in our wake. And just one challenge remains here in the United Arab Emirates on a circuit that made its spectacular debut back in 2009. Welcome to the Abu Dhabi Grand Prix. The drivers will be racing here on Yas Island today through 21 corners and a lap distance of around 3.4 miles. There are plenty of opportunities to pass with long straights and DRS zones in two places, at turns 8 and at turn 11. Plenty of close racing then, plenty of speed and plenty of drama to be found in the laps to come. With me today of course is Anthony Davidson. Let's talk briefly about Sebastian Vettel. That was a great win at the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Daniel Ricciardo starts from pole position today, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Alonso, Bottas, Sergio Perez, and a Ferrari, Hamilton, Verstappen, Hülkenberg, and Carlos Sainz, Ocon, Magnussen, Pierre Gasly, and Grosjean, Van Dorn, Ericsson, Lance Stroll, and Charles Leclerc. Hartley and Sergei Sorokin rounds off the grid. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u posledního závodu 6. sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. No tak jsme tady. Sami jste teď poslední závod sezóny, do které vstupuji jako jistý mistr světa. A taky jste si mohli všimnout penalizace. Ano, vyhrál jsem kvalifikaci, ale startuji až 6. místa, protože ani jsem se nedotkl Pierra Gaslyho. A přesto mi hra nadělila tenhle ten nesmysl. Pojďme si užít poslední závod sezóny, který právě teď odstartoval. Ty vole. Ty jsem kvůli doba jak s Hamiltonem, taky s Perezem. A mám poškozené přední křídlo. Mám 27 bodový náskok na Sebastiana Vettela. A už se rozdává jenom bodu 25. Hamilton to tady jde stažit. Za Hamiltonem potom Max Verstappen. Ale že to není tak hrozné, ta ztráta předního křídla. Následně ano, vyměňte mi přední křídlo.
A tady už kontakt. A do prdele. Tak. Tak se bug za bugové způsoby vrátil, ale něco se zase stalo. Tady to doplačilo Verstappen, Hamilton do ní najel. A i Hülkenberg. To je skutečně šílený start. Tak zajdu, zkusím. Uvidíme, kdo si teďka virtuální sprka zůstane. No blbě jsem, že ale Hülkenberg má taky problém a měl by to být zase defekt. Povolené DRS-ko. A vyjíždíme teď z boxu. Teď si tady budu hodně s kamerou. No a Hamilton se propadl taky, ale nezajel se mnou do boxu. Do kterých teď zajde Nico Hülkenberg. Byť to a to ještě boj o titul, tak bych ten flashback použil, že už jsem mistr světa. A Hülkenberg už také vyjíždí z boxů. Je na 34.068. A Hülkenberg také na ultrasoftech za mnou. Samozřejmě s velkou ztrátou. A Hamilton se asi pokusil zaútočit na Sergeje Sirotkina a nepovedlo se.
Tak a v boxech je Haas, Romana Grosjeana. Budeš si pokus o undercard nebo opravo nějakého poškození. Každopádně já už jsem se dostal před Romana Grosjeana. Ona ztráta na Hamiltona 16,2. Ale nikdo není v boxu. Jsou jenom tři jezdci, kteří zajeli do boxu, kromě mě také Roman Grosjean a Nico Hülkenberg. No, nakonec už se musí spolehat pouze na safety car. A ztrácíme 37,4 na Sebastiana Vettela. Jenže já už v podstatě o nic nebojuji. Tak teď budu bojovat s Romanem Grosjeanem, který se na mě dotahuje. Tak teď se vlastně Vettel v boxech. A jenom také Fernando Alonso, Sergio Perez. Kevin Magnussen tam také zajel. Sainz s Okonem zůstávají na závodní dráze. A v boxech je tam jeden Toro Rosso, jeden Sauber. A také Williams, Lance Strolla a Hamilton. Uvidíme, která dvojice Toro Rosso a Sauber byla v boxech. No se dozvíme za malou chvíli. To vidím i sám, a je to Charles Leclerc, který je v boxech. Takže s Lancem Strollem a Pierrem Gaslym. Gasly míří častě přede mě, ale já mám tady lepší výjezd. Překročení tračových limitů. Gasly má propojené zadní křídlo. Taky se trochu za mnou střetli dva Francouzi, Gasly Grosjean. Teď v boxech Daniel Ricciardo. A tady Bottas. Zajedou to také Carlos Sainz a Esteban Ocon. Ano, jsou tam! Pak tam Marcus Ericsson a Stoffel van Dorn. Jenom Marcus Ericsson, Stoffel van Dorn, Brandon Hartley, Sergej Sirotkin.
teď bojuji o body. Dostal se teďka v pohodě přes Sergeje Sirotkina. Ale tady to ještě zajímavé. Hartley, Fandor jsou za mnou. Ale Marcus Ericsson výjíždí přede mnou. A teď byl Stoffel Fandor. Že Ericsson má teď studené pneumatiky. Já jsem na 10. místě, ale Stoffel Fandor, Stoffel Fandor! Už byl na mě nalepený a je tam také Romain Grosjean. Teď toho chce také využít. Poškození! Tak, teď se budu trápit s přítakem a s Grosjeanem. Další překročení tlačových limitů. A se mi ujíždí. Takže já si musím bránit ten bod a Grosjean jde do boxu. Romain Grosjean v boxech. Už nás projíždí výrazně pomaleji. No jak se na už seru. Už jen... Teďka nepotřebuji pětkrát palivo, ale teď bych si to tady hodilo. Teď ho vypínám. Ono by se za ním křídlo, ale Gasly se cpe taky dopředu. Bráním ten poslední bod, se můžu. A Gasly opět skopne za ní křídlo. A kontakt! A... Jel Gasly ale také. Aha. Ejda. Co to dělá? Pierre. Tady to už uvidíme. Obrana defenziva, no. No a myslím, že je to konec. Předčasný konec sezóny. Ale jak říkám, z prvního místa mě nikdo nesesadí. A koukneme se na... Protože tady... Red Bull se raduje. Ricciardo vítězí před... Fettlem,
na druhém místě a Bottas, nástupních vítězů. A taky to pro něj parádní výsledek po té, co se doslova celou sezonu trápil. A teď se zakončil vstup pódiovým umístěním. Ricciardo, Vettel, Bottas. Mohli jsme také vidět Lewise Hamiltona na 12. místě. Který je příčinou toho, že Max Verstappen vypadl ze závodu a já se k němu přidávám jako jeden z těch, kteří nedojel. No to je to jasný, protože jsem nedojel vůbec. Čtvrtý Fernando Alonso, pátý Sergio Perez, šestý Esteban Ocon, sedmý Kevin Magnussen, osmý Carlos Sainz, devátý Marcus Ericsson a desátý Charles Leclerc. Mimo body Van Dorn, Hamilton, Hartley, Stroll, Sirotkin, Grosjean, Gasly a Hülkenberg a dvě DNFka, jak u mě, tak u Maxe Verstappena. Na prvních 9 místech se nic nezměnilo. Odchází z titulem mistra světa 323 bodů na mém konče. Za mnou Sebastian Vettel o 2 bodů méně, pak už je tam ale velká mezera. Daniel Ricciardo už má bodů 230, Max Verstappen 196, Patrick Sergio Perez 174, Nico Hülkenberg 135, Esteban Ocon jako sedmý a zároveň poslední z těch, kteří mají nad 100 bodů. Daniel Smith, Kevin Magnussen 95 bodů, Lewis Hamilton 80 a Fernando Alonso na 10. místě se 78 body. Za ním Alonso v kraji Carlos Sainz 73 bodů. Stejně jako Charles Leclerc z Monaka. 13. Romain Grosjean 58 bodů, Valtteri Bottas 43. Přeskočil tím Stoffela Vandoorna a Hartleyho a Gaslyho, protože mají 34 i bodů u Vandoorna a Hartleyho a jeden bod méně má Pierre Gasly. Marcus Ericsson 27 bodů, 19. Lance Stroll 15 bodů a 20. Sergej Sirotkin bodů 6. Pohár konstruktérů, tam se vůbec nic nezměnilo. 667 Ferrari, Red Bull 426, Force India 274, Renault 208, Haas 153, Mercedes 123, McLaren 112, Sauber rovných 100 bodů, Toro Rosso 67 a Williams 21. Tak tohle to byla 6. sezóna. No, to se mi povedlo, ale masivní pokles reputace. Zase hodně kluký. Nice job this season. You've been performing well and that's putting us in a strong negotiating position contract-wise. Plus, my 10% is getting more valuable. So enjoy your break and keep up the good work next year. Jasně. What on earth was that performance? Come on, this isn't bumper cars at the fairground. Your results and conduct here matter, so pay more attention. We can't afford too many races like that. Vole, no. No a před branami nové sezóny se s vámi rozloučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.